Mám nálepky. Tak tam jsem a hlavně tam přijel Lux,
těm dveřím. Já jsem si sledovala kameru. Tam říkala u Krištofova máma, prostě dementi odjeď. Jako prostě, no několik má odběratelů naše lanovka, to se jdu za chvilku kouknout a pak vám zase natočím video, kolik mám odběratelů. Dobře. Pokud se vám líbí video, tak se mi to nemusíte dát.